V dnešním videjku se podíváme na moje největší kanály, co mi sledujou. Podíváme se, co natáčí, uděláme to jakoby takovou i reakci. Jak začneme od toho největšího. Má 8720 odběratelů, já jsem Michal, ok. Mám tu 2 videa. Tak čau lidi. Ok. Nějaký Fortnite. Ok. A zajímá, jak získal těch 8720 odběratelů. 6 shorty. Jo, 350 000 views na jednom shortu. Čo, dám ti buď tenhle iPhone nebo tuhle čokoládu. Ok. Jako shorty má hodně views tady. On to jako bere od Super 2. Tak jdeme na dalšího. Dalšího to máme Cuts Edit. Má 4005 odběratel. Má to 2 videa. Hra na telefonu. Roblox. V tomto videu se jmenuje ne. Někdo prostě otvírá bloky ve stylu Brainrot. Ok. To má Fortnite a živě. Živě má Minecraft tady, pak Roblox, Fortnite. Ok. Další je Tobo. Ok, dám 3200 odběratel, to už má trošku víc těch videí. Tady moc nevydává, už měsíc nevydal videjko. Ok. 284 views. Tady reaguje na song od Moona. Ok, tak jo. Jo, shorty ještě. 900 000 views. Podívám se na kdo má jakou profilovku dobrou. Tady je 5 odběratel. Jak potřeboval najít někoho jiného. Tady máme 10 odběratel. To jsou jak jenom playlist tady. Jak se chtěl podívat na aspoň 500 odběratelů. Nepojďme se na to, kdo má pod 1000 odběratelů. No skoro má ten 1000. Tady vydal naposledy minulý týden, prostě minulý víkend. Nejlepší má 36 000. On dělá prostě edity na fotbal, ok. Podívám se na tohle. To je měl být nějaký herní kanál. Jo, to je herní kanál. Před 2 týdnama. Jaký má oblíben 260 views. Pak tu má nějaká reakce na tačí rok. To má dobrý za rok, tolik odběratel. A shorty. Shorty má nejlepší 50 000. On to ještě takhle vzal. Jdeme dál se podívat. Stromaty, ok. Před rokem naposled video. Tak Call of Duty Warzone to. A shorty oblíbený 2000. Tak budeme se zase nahoru víc. Na Hanka se podíváme. Tady je nějaké challenge. Ok. A je příspěvky má. Shortík 120 000. Ok, tak já bych to ukončil. Tam to byly všechny moje kanály, co mě sledoval. Určitě v příštím videu se ukážeme ještě jiné. A vidíme se v dalším videa.